Vážení diváci televize Harmonie, vítám vás u dalšího dílu pořadu Drsný stylista. Na dnešní díl jsem se opravdu těšil. Ne leda jakého ptáčka dneska tady potkáme, nicméně pořádného ptáka a ještě politického. Jsem zvědavý na dalšího bídáka, co si nebude umět uvázat ani kravatu. Pojďme se na to podívat. Dobrý den, jmenuji se Dalibor Mlejnský, je mi 45 let, jsem ženatý, manželka Eva, 4 děti a v současné době vykonávám funkci starosty městské části Praha 11. Abych se přiznal, tak módní trendy moc nesleduji. Do tohoto pořadu mě přihlásila moje manželka. Ne, že by měla pocit, doufám aspoň, že nechodím dobře oblíkaný, ale z důvodu, abych se vyzkoušel, jaké jsou právě módní trendy a jakým způsobem bych mohl ještě lépe z tohoto smyslu reprezentovat naši městskou část. Abych se přiznal, tak nevím, co mě tady čeká. Nepředstavuji si, že bych měl změnit zásadním způsobem svůj image a chodit jako nagelovaný panák, ale těším se na to, co Pavel předvede a jakým způsobem mě promění. Slyšel jsem, že Pavel je v tomto pořadu trošku drsnější, nicméně jako starosta jsem na ledacos zvyklý, takže se nebojím a naopak těším se na to. Tak tě tady vítám, já jsem Pavel. Jsem Dalibor. Můžeme se těkat? Ano, určitě. Tak to je stěz chlapa. Vidím, že u tebe zase takový problém s oblíkáním není, nicméně. Stará se o mě manželka, tak určitě to je v pořádku. No, úplně v prêta porté to není, ale já tě dotáhnu k té dokonalosti. Tu ptákovinu, co máš na hlavě, to upravíme. Ptákovina, jsem byl běhat dneska ráno, tak jsem ještě trošku rozvrkočený. Jo, dobře, no. A je neděle dopoledne, že? No, jo. Tak nejsem úplně připraven do práce. Dobře, pádný argumenty. A ta pleť mastná, to je trošku jak tácek jako od burtu. Tak když jdu běhat, tak se potím, tak samozřejmě. Tak existuje krém matující a to by pomůže. Nicméně, co se týče k tomu outfitu, já bych jako k tomu neměl moc velký výtky, nicméně, prosím tě. Boty super. Džíny, kdo vybírá? To s manželkou jsem byl. Tak příště manželce... Já chodím mimo s manželkou, já si sám nic nekupuju. Dobře. Džíny jednobarevný, tohle to už nefrčí. Sako, chválím, trendová modrá barva, nicméně. To triko, úplně mimo. Tady nějaký zbytky pod jídla. Vietnamec? Ne, to je značkový tričko. Jo, tak to jsem nepoznal, sorry. Kupovala manželka, tak to manželka. je v pořádku. A že ješ špinavý, tak to jsem si už plnil tady teď, když jsem pil kafe. Jo, dobře, takže si vemu ještě v příštím díle manželku do parády, aby věděla, jak se to má. Nicméně, prosím tě, co ten sport, říkáš, že běháš, aby to s tou postavou jako chtělo ještě něco udělat. Jako mám břicho? Ty podívej na sebe. Ty máš břicho. Já mám prej břicho. A to mě je 45, kolik je tobě? No 33 a nemám 4 děti, ale to nevadí. Tak vidět za 12 let. Dobře. Jsi ukecanej, jdem to dělat. Přemístili jsme se ke mně do salonu a podíváme se, jestli tam nejsou nějaký breberky. 4 děti jsou 4 děti, ty vši dneska řáděj. Nicméně umyjeme, ostříháme, oblečeme a budeme pokračovat. Jdeme na to? A co teda na tu masnou pleť? A co používáš? No, používám standardně to mám naučený od babičky. Hele, dobrá na boty. A nebo když budeš chtít být právě mastnej a ne na to, aby ti to stáhlo. Ne, tak já jsem vždycky jako vnímal, že aby třeba člověk neměl vrásky, tak má mít jako promaštěnou pleť. Takže promaštěnou. Tak si ji promasti na spaní, ale ne když půjdeš mezi lidi. A existuje normální fluid, pánská kosmetika taky, která ti zmatuje tu pleť, ale bude ti hydratovat. Takže se nemusíš bát o to, že by se ti prohlubovaly vrásky. Ale ten efekt ti to udělá právě, že ti hydratuje tu pleť a udrží ti ji matnou. Takže nebudeš mít pocit, že by si se loupal, nebo že by si měl ten nepříjemný pocit té suchý tváře. Nicméně ty fousky taky schodíme, jo? Tohle? No určitě. Tak to je dobře. A ten krém se používá vždycky ráno, jo? Nebo v průběhu dne? Nebo většinou bývá 24 hodin funkční, takže stačí ráno po koupání naníst a budeš mít celý den svěží pocit. A když se třeba sprchuju 2krát denně, že to tak znovu. Vždycky po tom sprchování. Přesně tak. Dobře, no tak jo. Tak to třeba vypadat i mladší, když nebudu mít masnou. No hele, jako dneska
ty zázraky přírody už nefungují, ale existuje botox a tak. A není nic nenormálního, že dneska chlap si dojde na dermokosmetiku a nechá si něco napíchat. Ne, tak to určitě ne. To u mě určitě nehrozí. Dobře. To nedám. Ne. Tak uvidíme časem. Ani časem. Víc zakloň hlavu. No sice chápu, že by tě možná vyhovovala nějaká prsatá blondýna, ale... To určitě ano, to se přiznám, že... Nemůžu sloužit. Jako ve vší počestnosti samozřejmě, že? No, jak jinak. Moc vlasů na hlavě už nemám. Já si myslím, že to jako není úplně strašný, trošku se vzadu tvoří CDčko, ale jak jsi říkal, v tvém věku svěcená voda. Nicméně, jsi oficír, tudíž ten střih by měl být striktně manažerský. Takže u tebe žádný jako úplně fashion výstřelky si myslím, že nejsou na místě. To bych nechtěl. Na druhou stranu, jako tu tvář máš docela líbivou, ale obětoval si se spoluobčanům, tak trp. Já to neberu jako oběť, já jsem se neobětoval. Pro mě to vždycky byla výzva dělat něco. Poslání? No, poslání nevím, ale výzva určitě dělat něco, z čeho obecně lidi budou mít radost. Což teda myslím, že nechci se chválit, ale myslím si, že to se mi víceméně podařilo. Teď přes léto jsem se rozběhal, chodím, jak říkám, každý den, se snažím. Chystám se, že bych na jaře mohl dát i tady půlmaraton v Praze. No já jsem věděl, jak jsi přišel, no. Byl jsem takový ještě trošku rozhicovaný a vylez jsem ze sprchy, no. Tak. Vítr ve vlasech a mladá léta se vrací. Prosím tě, ale když koukám na ty tvoje vlasy, tak ona to není taková hrůza, jako jak jsi přišel. Jak často to máš? Tak vlastně si miluji, když, jak říkám, chodím běhat, tak kolikrát i 2krát denně. Ráno a potom běhání, 2krát denně. No. Na čím to máš? Tak vždycky, co najdu v koupelně, přiznám se, že zrovna dneska, když jsem si ty vlasy měl, tak jsem tam narazil na Mýdlo z jelene. Na gel, který tam má Markétka, což byl nějaký Playboy for girls. Tak jsem potom šáhnul, tak asi možná to nebylo úplně to správně. Jo. Takže typický chlap, co mu padne pod ruku, tím jsou vlasy. No přiznám se, že jsem minulý týden, takže jsem sáhnul po něčem, co bylo v tubě. A byla to pasta na zuby? Jak jsem se dal na vlasy, pak jsem zjistil, že to bylo tělové mléko. No, tak to chápu. A zdálo se mi to, že to nepěnilo, tak jsem si říkal, to asi něco opravdu špatně. Jasně. A pak jsem si to z těch vlasů opravdu nemohl dostat, protože se to chytlo hodně intenzivně a nemohl to smít. Za první nevím, kdo tě stříhá. Typuju tak obchodák, ne? Při tvý časový vytíženosti. Ne, u nás naproti v ulici máme kadeřníka, tak chodím. Kluka, kadeřníka, tak tím výborný. A je to křivý? Ten střih není dobrý, no. Že bych to viděl trošku jinak. Nicméně, když máš kadeřníka, nevím, proč tě nedoporučí nějaký profesionální šampony nebo nějakou péči, protože pánská pokožka potřebuje trošku něco jiného. A to se asi sám poznal, že když dětem něco na mytí, že to není úplně košer. Takže ti doporučím pánský šampon od značky Aloxy, se kterou tady pracuju. A vůbec se teda nebudu bránit, když na to stříhání si uděláš čas, třeba jednou za čas přijedeš sem, aby teda ten efekt byl u tebe 100%, protože není kadeřník jako kadeřník. To je gel na vlasy. To budou mít mastní vlasy. Nebudeš. Po gelu na vlasy nebudeš mít nikdy mastní vlasy, protože gel na vlasy obsahuje alkohol a nikdy mastní vlasy z toho nejsou. Takže vidíš, že i z klasického střihu se dá udělat docela jako fashioný chlap, trendy. Docela si prokoup. Nicméně to není úplně všechno a jdeme se oblíct. A vy pojďte s náma. Potom, co přiběhl Dalibor rozcuchanej a my jsme mu pomohli s tím vrškem, tak teď budeme pokračovat. Kam jinam, než do bandy Vámos jsme mohli zavítat, aby jsme vybrali nějaký business
montérky v tomhle případě a potom si ukážeme, jak správně na velkou večerní v pánské podobě. Pojďte se podívat. Tak, říkal jsi... Nemám rád hnědou. Nemáš rád hnědou? Ne. Hele, tak to jsme se shodli, protože ta by se mi k tobě taky nelíbila. Přestože máš, bych řekl, takový jako hnědozelený oči, tak... To mám, ale prostě se mi nelíbí hnědá barva obecně. A kdo vybírá obleky, manželka nebo ty? Mé oblečení vybírá všechno manželka. Všechno Já manželka. vždycky tak jenom jako statuju. A mám problém s tím, že já- do obchodu, tak já jsem hrozně nervózní, protože prostě bych to chtěl mít nejradši rychle za sebou, což... Jo, takže třeba i oblečení klasický nejde. chlap, to, co na něj stará doma navleče, v tom se vyjde. A jak mám důvěru teda v tomto směru, musím říct. Budeš muset. Nicméně, vybereme montérky. Ale vybereme montérky tak, abys v tom byl člověk na svém místě a byl oblečený tak, jak já si představuju. Ne tak, jak si představuje manželka nebo sekretářka, ty pak chodí pro karavaty, že jo. Oblek. Funkce, jakou máš, neměl by se s něčím provokovat. My jsme to tady třeba řešili, jak oblíct studenta. Taky by neměl provokovat. Nerad provokuju. Přesně, takže klasika, já jsem tě odhadl na 54, probranej, říkal si, že sportuješ, myslím si, že po mém zásahu dneska, když jsem ti vytknul ten pupek, že budeš sportovat ještě víc. Tady si vemeš oblek, k té barvě černý doplňky, prosím tě, hádal se tady někdo se mnou, že pásek není potřeba, pásek je vždycky potřeba. Takže klasický černý pásek v oblekovou velikost, nikdy si neplíst s džínovým páskem. Vememe klasickou košili, tak aby si byl v čistým, elegantní a nic si tím nepokazil. Preferuji bílou. Bingo. Já tě budu oblíkat, chceš? Super. Boty. Pak se domluvíme. Pojď. Boty mám velikost 42. 42, 43. Trošku možná extravagantní špička, na druhou stranu neznamená, že když máš klasický oblek a měl by si mít nějakou štábní kulturu v tom oblíkání. Já bych se nebál té lomený špičky, zkusíme 43, protože nám ta špička zbíhá a chybí nám kravata. Tak, postupujeme dále do vozu. Tak, vybereme k tomu ještě kravatu. Tak co třeba nějakou žlutou? No a banány do kapsy a já nevím co ještě, ne? Nekeci do toho. Takhle visí, tak mě napadla žlutá, no. Dobře, ale tam je taky hezká. Dobře. Já si myslím, já mu vyberu asi nejhezčí kravatu a on chce banány. Marš, jdem se převlíkat. Tak. Já ti s tím pomůžu. Dobře, to bude láska, děkuji. No, dělám to nerad, ale co se dá dělat. Takže se budu Pane. celý slíknout, no? To je radost. No, ale zkus to oblíct na to, třeba to je nová móda. A já nemusím vidět všechno. Tak co, už jsi hotovej? Jo, skoro, jo. Se ukaž. Ještě mám boty. Výborný. Super. Pásek. No. Tak schválně. Co, zavázat kravatu? Převezeš mě? Kravata se hodí, to je dobrá. To jsem rád, že jsi mi to schválil, no. Tak, poslední knoflíček a musí sako. Jsi mě trošku převez, no. Jsem čekal, že mě jako vyvedej z míry, že si neumíš zavázat kravatu. Dobře. Tak já jsem si už vázal v životě. No nebo já tě nechytám na něčem jiným, nemůžeš být tak dokonalej. Spodem podrž si manžety. Otoč se, ukaž se. No, tak vidíš, tyjo. Před volbama, Příjemný. takhle bys mohl jako mezi lidi docela. No. Jo. A je to příjemný na dotek, je to celý takový jako hezký. A ty jsi nějaký úplně takový, tak se uklidně, prosím tě, stůj. No to není všechno.
Jenomže ty si mohl mít trošku takhle, tak. Tak se zhodnoť. No, spíš hodnotím ten oblek, tak si myslím, že je. Sebe zhodnoť, oblek je kvalitní a sedíte. Co? Jo, dobrý, ano, je příjemný. Stejčím se v něm tak akorát, že není ani moc velký, je to prostě příjemně padne. Dovedeš si tam představit tu žlutou kravatu? Ta žlutá kravata by k tomu samozřejmě nešla, to musím uznat. Tak vyjde. To byla takové spontánní nápad, když jsem ji viděl. Aby si... Celý i ty boty k tomu ladí, bezvadný. Já se cítím spokojeně a dobře. Ten oblek vypadá dobře. A můžeme pokračovat? Můžeme pokračovat. A doufám, že to, co vybereme teď, půjdeš vzorem naší politické scéně, která absolutně nedodržuje dress code a neví, co to je velká večerní v pánské podobě, nebo nazvaná black tie. Takže jdeme vybrat smoking. Jdeme na to. Vybereme smoking, úplně jiná košile, kravata, nekravata, tam je motýlek. Smoking právě moc nemusím, ten jsem na sobě mockrát neměl, se přiznám. A co děláš, když půjdeš na hrad? No, to jsem párkrát byl a ten smoking jsem měl tam párkrát. Vidíš? To není každodenní oblek, že? Vidíš, ale je vás hrozně málo. A ještě ke všemu si ho spojuji s tancováním, s plesem a... To je špatně. No pro mě trošku jo, protože se přiznám, že moc tancovat, to běhání a já ti řeknu jako zase ženský, co vím já, tak jako koukej na to, kdo umí tancovat, protože to má různé jiné návaznosti. Tak, že ty ten smoking se naučíš nosit, fraková košile nebo smokingová košile. Pojď. Vybereme. Vyberem ti krásný smoking, ten budeš úplně milovat. No, není to krásný. Luxusní oblečení. Když jsem říkal, že smoking moc často nenosím, ale přesto mám doma 2, se přiznám. No, tak budeš mít četní, nevadí. Košily máme, smoking máme. Co dál? Co myslíš? Tak něco na krk. Asi. Bingo. Asi motýlka. Motýlka. A pás. Ano. Přesně, pás. Košily. Košily máme knoflíčky manžetový. Jsi lepší než já. Tady máš knoflíky. Ano, a patrně boty taky. A boty máme tady. Takže pro... si zase mají převlíct. Pro velký úspěch zopakuj nám. Dobře. To je dobře, jdu na to. Tak frére, šup tam s pásem. Takhle nahoru. Takhle nahoru. Manžetový knoflíky. No. To je taky kolikrát zábava. Hele, oblíkání je zábava. Když to člověk umí a baví ho to a nebere to jako nutnou otravu, viď? Děkuju. Zajímavý, že všechny ty chlapy jsou taky nevrlí, vzteklí, když se mají oblíkat. To asi normální u chlapů, ne? No to teda ne. To třeba baví. No, já nevím, jestli nejsem moc normální. Jasně, no. Zapustit knoflíček. Tak, pořádně ti utáhnem Emanuela. Tak, podrž si manžety. Výborně. Ještě druhé ruka. Super. Tak, hotovo. Co na to říkáš? Jo, dobrý. Cítím se tam příjemně. Je to tak akorát na tělo. Tak akorát na tělo. Ideální pro tancování. Takže můžeme vyrážíme na ples. No ale ne spolu, takže já ti seženu nějakou ženskou. Ježišmarja, doufám, že to neuslyší manželka. To je jedno. Pro dnešek, Dalibore, máme hotovo. Z dneška nový účes a ráda, co spletí. 2 nový outfity, nový montérky. Co na to říkáš? Mně se to celý moc líbilo. Načerpal jsem
mnoho nových zkušeností. Určitě se jimi budu řídit. No a doufám, že jak manželka, tak i občané na radnici ocení, že se tam budu teď objevovat v novém a modernějším střihu. Tak měj se, držím palce. Díky, hodně štěstí, ať se daří. Taky. Díky. Dneska jste viděli proměnu pana Dalibora, který působí v politice. Viděli jste, že i člověk, který přijde relativně draze oblečen a potřebuje pomoc. Nicméně myslím, že dneska ta proměna dopadla dobře, i když je to klasický chlap, který nesnáší oblíkání a nakupování, ale přežije to každý. Budu se těšit u dalšího dílu na televizi Harmonie a u pořadu Drsný stylista.